Dalším historicky cenným dokumentem, který se dochoval několik století, je Privilegium Karla IV. Z roku 1372. Tato listina mimo jiné obsahuje velmi důležitou specifikaci v oblasti dědického práva. To je to významné privilegium pro město, dotýká se v podstatě jeho obyvatel, kteří mají platit, mají s městem trpět, mají tedy platit městu Brně. Ale zároveň je tady jaksi velice zajímavá důležitá věc pro ty měšťany, je tady potvrzeno jejich právo v vlastně dědění a to, že tedy po jejich smrti ten jejich majetek může připadnout na ty nejbližší příbuzné. Karel IV. Patřil mezi nejvýznamnější a také nejoblíbenější panovníky vrcholného středověku. Listina je psána na pergamen pomocí husího brka a inkoustu a písmo je velmi úhledné. To úhledné písmo samozřejmě patřilo si k výbavě písaře, aby ten jeho výtvor byl čitelný. Je tady jasné, patrné teda také šetření místem, vlastně ty linky, které pod tím jsou, je, že nejdřív vlastně celý prostor byl připraven, byly vytvořeny v podstatě linky, které vedly písaři při tom textu, byl rozvržen dopředu. Pergamen byl v té době velmi nákladnou záležitostí a proto se písemně stvrzovala jen některá fakta a úkony.